ještě si vezmeme tyhle ty sušenky, nevím jaký sírový, tak já ochutnej. Ještě také vezmu. Tam to je mega sírový, jo. To je? Tam tomu dávám úplně sedmičku. Já 8,5. Tak jo. Ještě si vrhneme, máme si soutěž, že nesmíme šklobit. A máme takovýhle bonbonky. Tak jo, vyber si jeden. Já si beru... Ok, já taky. Jdeme to rozbořit. Já Já mám to vypadá jak lepka, vole. Já se bojím. To vypadá jak lepka, kámo, vidíte to? Jo. Tak já rozbořím to. To nejde slovo rozbavit. Všetě tomu. Jo, to mám skoro. Tak. Jo. Tak jo, dáme 3, 2, 1.